Ahoj děti, podíváme se na stranu 5, je nadepsána obor velkých čísel od nuly po miliardy. A jako tradičně se podíváme nejdříve na úvodní žlutý rámeček, kde vidím číselnou osu, která znázorňuje od nuly ale kam. Jo, takže tohle to jsou stovky, tohle to jsou tisíce až sta tisíce, sta do jedné miliardy. Takže úsek na číselné ose je od 0, od 0 do 1 miliardy. Takže ta, ty dlouhé čárky znázorňují a poskakují po 100 milionech, 100 milionů, 200 milionů, 300 milionů, 400 milionů, 500 milionů, 600 milionů, 700 milionů, 800 milionů, 900 milionů, miliarda. No a ty malé, ten popis těch malých. Čárek už se sem ani nevešel, takže to musíme jenom odvodit. Když tohle je 100 milionů, tak to nemůže být po milionech. Tohle by musel být 100 čárek, kterých je jenom 10, 10 dílků, takže to bude po 10 milionech, 10, 20, 30, 40, 50 milion, 60, 70, 80 jo vychází to, bezvadný. Takže jsme se trošku zorientovali v téhle číselné ose a já si myslím, že na téhle stránce se minimálně jednou ještě s nějakou podobnou setkáme. Tak pojďme do prvního cvičení. Přečteme si zadání, řekněte a napište, které číslo je znázorněno na obrázku. Prohlížím si obrázek k úloze A a vidím rozdíl od předešlých dvou stránek. Na té straně 3 byl zaveden milionový šek, na straně 4 desetimilionový šek a teďka tady vidím novinku a to jsou 100 milionové šeky. Tak, na to si musím dát pozor. Takže co tady vidím? Dva 100 milionové šeky, jeden 10 milionový a jeden milionový. Víc toho tady není. Takže nejdřív se vypořádám s těmi 100 miliony, takže to jsou 211 10, 11 milionů. Mezera, 3 nuly, tisíců, to by bylo málo, a ještě stovky, desítky a jednotky, které tady nejsou. 211 milionů. Jdeme na B. Pojďme společně. Co tady vidím? Jeden 100 milionový šek, není tady 10 milionový, ale je tady milionový a přibyly nám cihličky 100 tisícové a 10 tisícové. Tak, 101 milionů, to máme tohle, a teďka ty tisíce, 120 tisíc. Jo, tak a teďka chvíličku počkám, vy to můžete zkusit sami. Vidíte, co tady máte. A sestavíme to číslo, které je znázorněno to 11 milionů 100 000. Víc tady není. Tak podíváme se na řešení a tady je nějaký rozdíl. Ale já tady vidím, že tady jsou dvě dva e, 100 milionové šeky. Takže tady je chyba. Tady je určitě chyba, tady musí být dvojka. Takže to si budou muset opravit a jinak to tady máme správně. Takže musíme si stát za vlastním názorem. Takže to si opraví. No a co vy uděláte? No já si myslím, že byste si mohli k těm všem šekům vytvořit ještě ty 100 milionové. No a tvořit nějaká znázornění. No a k tomu psát a říkat čísla, která jste znázornili.